Dobré, díky. Tak minule jsme dělali vstup a výstup do textových souborů, tedy soubory, které obsahují ASCII znaky. Jejich obsah, který interpretujeme jako ASCII znaky. A jsou k tomu nějaké dotazy ještě? Asi ne. Dneska budeme pracovat s binárními soubory. Říká se tomu binární soubory, každopádně z hlediska operačního systému nebo z hlediska toho, co je uložené na disku, tam není vůbec žádný rozdíl. Jo, ať už to je textový soubor nebo binární soubor. Počítač, jo, i pro operační systém, to je prostě několik série bajtů za sebou, někde na disku uložené. A pro počítač ani pro operační systém v tom není žádný rozdíl. Jo. Rozdíl je pouze v tom, jak náš program zpracovává, interpretuje ty data, které jsou v tom souboru uložené. Pokud máme binární soubor, jo, tak předpokládáme, že ty data jsou v tom souboru uložené pomocí jejich binární reprezentace. Že například, když tam máme 4bajtové číslo, tak v paměti budou, teda na disku budou prostě 4 bajty za sebou, které když načteme do paměti tak, jak jsou, tak se z toho stane validní integer. Jo. Takže tam jsou uložené přímo 32 bitů za sebou, které přímo reprezentují integer ve dvojkovém doplňku třeba, nebo tak. Jo, kdežto, když máme ASCII soubor, tak bychom za sebou prostě měli několik bajtů, kde každý byte reprezentuje ASCII číslici. Jo. Každá jedna číslice z toho celého čísla je reprezentovaná ASCII znakem. Jo. A každopádně tak jako tak, to je prostě jenom kus nějaké paměti, kus bajtu za sebou. A jak s tím budeme pracovat, to je čistě na nás. Jo. Dneska si ukážeme příklad, jak se třeba pracuje s takovými soubory, kde jsou čísla uložené pomocí binární reprezentace a tak. Jak se to načítá, jak se to zapisuje a samozřejmě z toho si už můžete potom odvodit, jak si třeba vymýšlet vlastní binární formát nebo něco takového. Co my budeme dělat dneska, už jste dělali i na cvičení, teda pokud jste byli na cvičení, budeme pracovat s obrázky ve formátu TGA. A ten formát TGA je o něco složitější, než je popsané tady ve skriptech, ale my se omezíme jenom na některé základní varianty toho formátu TGA. Ať nemusíme řešit věci jako komprese, jo, a takové věci. Takže my budeme pracovat jenom s obrázkovými soubory, kde tedy data jsou neskomprimované, takže v paměti to je prostě uložené pixel za pixelem a každý pixel je reprezentovaný buď to 8 bajty pro černobílé obrazy, anebo, 8 bity, jo, 1 bajtem, anebo 3 bajty a 24 bitů pro barevné, jo, RGB. Jo. Jinak tedy v domácích úkolech nebo v projektech nebo tak, kdybyste pracovali s TGA obrázky, tak samozřejmě v předmětu UPR můžete předpokládat, že budeme vždycky pracovat jenom s těmi nekomprimovanými obrazy. Jo, ať nemusíte dělat žádné složitosti a tak nemusíte řešit kompresi sami.
pokud nechcete, jo. Kdybyste si to chtěli vyzkoušet, můžete, ale nevyžadujeme to po vás, tak se nalekejte, jo. A teďkom otázka je, v jakém formátu, jo, teda v jakém formátu je ten TGA obrazek uložený. Tak úplně na začátku toho souboru najdeme hlavičku a ta hlavička má fixně danou velikost, jo, fixně danou šířku, fixně dané atributy, které v té hlavičce najdeme. Je to velmi častý pattern, že na začátku binárního souboru máte jakousi hlavičku, která popisuje zbytek toho souboru. Podle té hlavičky načítáte zbytek toho souboru. Nebo vám ta hlavička řekne, kde najdete další hlavičky pro různé podsekce a tak dále. A protože u toho binárního souboru samozřejmě nemáte to třeba tak jak JSON nebo CSV naformatované, že byste věděli, že každý záznam končí newlineou. Takže je spíše potřeba to popsat třeba nějakou tabulkou. Jo? Ta tabulka je vždycky úplně na začátku souboru. Jo, tady můžete vidět, co všechno tam najdete. Takže úplně prvním bytem, úplně na úplném začátku toho souboru, 1 byte bude ID, to nebudeme řešit. Druhý byte typ barevné mapy. Barevné mapy taky budeme ignorovat, jo. Takže si je načteme do paměti a pak je zapíšeme tak, jak jsme je dostali, ale nebudeme s nimi nějak pracovat. Třetí byte je typ obrázku. Ten nás bude zajímat, vysvětlíme si později. A potom barevná mapa 5 bajtů, xový, y počátek po 2 bajtech, to nebudeme řešit. Šířka, výška, opět 2 bajty, barevná hloubka 1 byte a nakonec deskriptor 1 byte, nějaký popisovač. Níže potom ve skriptech máte popsané ty atributy, se kterými právě budeme pracovat v tomto předmětu a máte zobrazené tučně. Typ obrázku můžete počítat, že vždycky dostanete jenom typ 2 nebo 3. Jo, pokud je typ roven číslu 2, tak se jedná o nekomprimovaný barevný obrázek. A pokud ten typ je roven 3, tak se jedná o černobílý obrázek, kde každý pixel je reprezentovaný 1 bytem. No. Rozměry, šířka, výška, to je asi docela přímočaré. A bude to 16-bitové číslo, to znamená, rozměry toho obrázku budou maximálně, kolik to je, 65 535 na 65 535, že? Barevná hloubka, kolik bitů pro každý pixel obrázku, tak tady pro typ obrázku 2 budeme používat 24 bitů, 8 bitů pro každý kanál, pro každou barvu. A pro černobílé obrázky, tak typ 3, tak budeme používat 8-bitovou hloubku, a protože budeme znázorňovat jenom stupeň šedí. Jo? Jenom jednu barvu. Potom ještě důležitá věc. Při načítání binárních dat musíme myslet na to, v jakém formátu jsou uložené data, nebo v jakém formátu jsou uložené čísla v tom souboru. Formát používá náš počítač, jo, pro reprezentaci integeru. TGA specifikuje, že ty čísla v tom TGA souboru musí být uložené ve formátu little endian, takže je to pevně dané, standardizované. A většina moderních strojů opět používá little endian formát pro reprezentaci integeru. Takže tady v tomto případě to pro nás nebude nic, žádná extra složitost, žádný extra problém.
Každopádně je třeba na to vždycky myslet. Jo. A jaký je rozdíl mezi Little Endian a Big Endian formátem? A představte si číslo v hexadecimální soustavě a napíšeme si jaké 4-bajtové číslo. Takže A, B, B, C, C, D, D. Ať je to velmi jednoduché. Jo. Víte, že v hexadecimální soustavě každé dvě číslice představují 1 byte od konce. To znamená, tady toto je 1 byte, tady toto bude 1 byte, tady toto bude 1 byte, tady toto bude 1 byte. A kdybychom tady měli ještě něco, jo, tak před to musíme samozřejmě hodit 0 a dá nám to další byte. A každopádně my tady budeme jenom se 4-bytovým číslem tady pracovat. Jo? A pokud je to číslo uložené v Big Endian formátu, tak se ukládá takovým nám velmi přirozeným způsobem. Zleva doprava v paměti. V prvním bajtu je ten nejvíce signifikantní byte. Jo. Následující číslo, následující byte uložený v paměti, jo, tak vždycky jdeme zleva doprava. Čím méně signifikantní byte, tím víc je uložený doprava. Takže vlevo je ten nejvíc signifikantní, ta největší část toho čísla, a vpravo nejméně signifikantní, tedy ta nejmenší část toho čísla. Little Endian je přesně naopak, jo, což se nám může zdát neintuitivní, ale v levém bajtu, úplně nejlevějším, je ten nejméně signifikantní byte. Jo, když jdeme doprava, tak zapisujeme vždycky více a více signifikantní byty. Jo? Takže ten nejvíce signifikantní je teď uložený vpravo. Má to třeba výhodu takovou, že když byste měli 4-bajtové číslo, chtěli ho převést na 2-bajtové, tak prostě přečtete ty první 2 bajty. Jo, nemusíte tam nikde přeskakovat a tak dále. Jo, skakat přes nějaké pointery a tak, prostě přečtete první 2 bajty a je hotovo. A každopádně je to nejpoužívanější formát momentálně. Jo. Takže většina strojů používají to Little Endian formatování integeru, nebo Little Endian reprezentaci integeru. Tak na to aspoň myslete. Každopádně budete to potřebovat hlavně, když si budete vytvářet vlastní binární formáty a řešit si různou binární serializaci, deserializaci sami. Každopádně dneska, jo, ještě jsem to v praxi nepotřeboval, třeba v soukromých projektech ve škole a tak jo. Ale v praxi moc endianitu nebudete řešit, protože v naprosté většině případů prostě použijete nějakou knihovnu, jo, která už tady toto řeší za vás. Tak ať se toho příliš nelekáte. Jo, pak ještě existují nějaké mixed endian, což jako jsou takové zvláštní formáty. A s těmi se asi ani moc nesetkáte. Dneska se používá hlavně Little Endian. Každopádně různé formáty můžou specifikovat třeba i Big Endian nebo něco takového. Jo, tak kdybyste si psali vlastní načítání o deserializaci nějakého binárního formátu, tak se musíte podívat aspoň na to, jestli to nepoužívá Big Endian.
Takže tolik tedy k endianitě. Jsme si vysvětlili jak tu VGA hlavičku, tak endianitu a teď můžeme přejít k načítání hlavičky z toho souboru. Jo. A naštěstí ve skriptech už je za nás spousta kodu napsaného, takže budeme z části kopírovat kód. A první, co je tady ve skriptech uvedené, typedef, kdy si definujeme typ byte, což je jenom zkrátka za unsigned char, ale taky můžete použít unsigned int 8t pro 8-bitové unsigned integery. Tím se taky dá reprezentovat jeden byte. A pak tady teda máte definici té struktury. A já si skopíruji jenom tu strukturu. A ty byty si přepíšu na unsigned integery, jo. Takto. A tím jsme si vytvořili jakousi strukturu pro tu hlavičku. A můžete vidět, že je tady úplně všecko, jo, včetně čísel. A tady třeba ten X origin, Y origin jsou dvoubajtové čísla, šířka, výška jsou dvoubajtové čísla. Jo, color map tak 5 bajtů, jo, to je pole normální, ale šířka, výška a origin tak jsou dvoubajtové čísla, ale můžete vidět, že tady ta struktura je celá implementovaná pomocí buď to jako jednotlivých bajtů, jo, anebo polybajtů, což ale opět jsou jenom jako bajty za sebou. Proč tomu tak je? Aby jsme si ulehčili načítání. Tím, že všecko uvedeme jenom jako ty, tak zajistíme, že nám tam kompilátor nehodí žádný padding. Jo. Ještě bychom taky mohli použít třeba attribute packed nebo něco takového, ať zabraníme kompilátoru pomocí atributu, ať nám tam nedává padding. Jo. Což ale nemusí být nutně napříč compilery. Jo. A takže tím, že všechno specifikujeme takto pomocí bytů, tak velmi jednoduše zajistíme, že v té struktuře nebude žádný padding. Jo. Teď, když budeme načítat tu hlavičku, tak prostě načteme tolik bajtů, jo, tak tolik bajtů, jak velká je ta hlavička v tom souboru, a načteme to přímo na začátek instance TJ header. No a prostě každý jednotlivý atribut se nám hodí se nám zapíše na adresu, kde se nachází právě správný atribut v té struktuře TJ header. A kdyby jsme tam měli nějaký padding, tak se samozřejmě může stát, že v té struktuře budou prázdné bajty, jo, nepřístupné, do kterých se nemá zapisovat, které tam jsou jenom kvůli alignmentu. A tak při čtení toho souboru bychom něco omylem zapsali do tady těchto nepřístupných bajtů, a pak by zbytek té tabulky byl posunutý, jo, že třeba v té hloubce bychom měli deskriptor, jo, protože hloubka by byla někde tady v nějakém prázdném bajtu, co by se tam dal kvůli paddingu. Jo, jako tady asi před samostatným bajtem nebude padding, jo, ale třeba dejme tomu tu, kdyby se hodil někde mezi tyto dvoubajtové inty. Jo, tak proto kvůli paddingu tu strukturu reprezentujeme takto. A tím pádem můžeme načítat data ze souboru přímo do této struktury. Jo, a nemusíme to načítat byte po byteu, převádět na inty a tak dále a postupně plnit tu strukturu. A každopádně tady tato struktura má samozřejmě také problém s tím, že čísla jsou reprezentované ne jako
třeba v tomto případě 16-bitový int, ale že to je reprezentované pomocí pole o 2 bajtech. Jo. A jak to vyřešit? Existuje několik způsobů. Jo. Co najdete ve skriptech, že se načte hlavička, jo, potom se vytvoří inty šířka, výška a do nich se pomocí memcopy načte obsah z těch polí v té hlavičce. Šířka, výška, takto, ale díky little endian formatu, tak se to nakopíruje správně, jo, tak jak má, že vlevo bude nejméně signifikantní byte, a vedle toho bude nejvíce signifikantní byte, a tady se načítá do intu, takže poslední 2 byty budou nulové. Takže můžete takto, jo, si prostě vytvoříte inty šířka, výška, načtete do nich ty data například pomocí memcpy, vždy, když potřebujete přistoupit k šířce a výšce. Jo, to je jedna možnost, máte ten kód ve skriptech. Tak já ať jenom nekopíruju kód ze skript, a tak to vyřešíme si to trošku jinak. Jo, další možnost třeba vytvořit si hlavičku, vytvořit si strukturu, jo, pro tu hlavičku, se kterou se nám bude lépe pracovat. A potom vždycky, když budeme chtít pracovat s TGA obrázkem, tak si nejprve načteme ten TGA header z toho souboru, potom to převedeme do té naší struktury, se kterou se nám pracuje lépe. A jakmile budeme chtít zapsat ty data na disk, tak si opět tu naši strukturu převedeme zpět tady na tu TGA header, která se dobře načítá a zapisuje, a pak už to jenom zapíšeme. Jo? To je jedna možnost, ale těch možností je více. Jo, tady tím, že my pracujeme s velmi málo atributy z té hlavičky, tak možná není tak důležité to třeba převádět takovýmto způsobem. Každopádně tento převod se vám může hodit například pro složitější formáty. Jo, že pokud by ten formát byl složitější a potřebovali byste více atributů, se kterými často pracujete, tak je třeba lepší si to prostě převést na nějakou strukturu, se kterou se dobře pracuje, a pak to zase převést zpátky a tak dále. Jo. Těch možností je hromada. Neříkám, že tady toto je jediný způsob, jak to udělat, nebo nejlepší způsob, jak to udělat. Je to prostě způsob, který ukazuju, protože ve skriptech je něco jiného, tak se vám snažím ukázat něco trochu rozdílného než to, co je ve skriptech. Jo, ať máte nějaký přehled a víte třeba mezi čím volit, jo, jak se rozhodnout a tak dále. Já si tedy do té nové struktury nakopíruji ty atributy a trochu si je upravíme. Takže tady 3 jednobajtové atributy, tak to zůstane jako 1 byte. Není co řešit. Stejně tak šířka deskriptor. Teda, pardon, hloubka deskriptor. Samozřejmě výška, šířka, tak nebudeme reprezentovat pomocí pole, ale implementujeme si to pomocí 2 bajtových integerů. Jo. Power map je pole, to zůstane jako pole a x origin, y origin. To bychom si klidně taky mohli převést na 2 16-bitové inty, jo, ale protože my s tím nebudeme nijak pracovat, tak já to prostě nechám jako pole a nebudu to řešit, jo? Ať se s tím nemusíme vůbec trápit nijak, jo? Potom, co ještě udělám, co ještě přidám do té hlavičky, tak tady hodím 64-bitový integer, pojmenuji si ho numpixels. Do toho si uložíme, kolik pixelů a celkem se nachází v tom obrázku. A to by asi nemusel být 64-bitový int, to by mohl být 32-bitový int. A protože budeme násobit šířku s výškou akorát. A tady to numpixels tak bude rovné
jo, vypočtu šířka krát výška. Takže to není nic šíleného na výpočet nebo tak. A každopádně my ten počet pixelů budeme nejspíše v kódu počítat často. Jo. A místo toho, aby jsme pořád dokola museli násobit header krát header.šířka, jo, krát header.výška a tak dále, tak si to prostě předpočítáme, ať tam nemáme násobení furt dokola, tak přistupovat jenom k tomu už předpočítanému počtu pixelů. Jo? Budeme převádět z toho TJ header na header, tak si to vždycky předpočítáme to na pixels. Když budeme převádět naopak z header na TJ header, tak to na pixels prostě budeme ignorovat. Jo? Nebudeme nějak řešit. Takže tímto jsme si vytvořili ty dvě hlavičky. První, kterou používáme pro načítání, druhou, kterou budeme používat proto, ať se nám s tím lépe pracuje. A teď si budeme potřebovat ještě vytvořit funkce převod mezi těmi hlavičkami. Takže první, co si napíšeme, funkci, která dostane PGA header a převede nám to na header. Potřebujeme vytvořit tu hlavičku a nějak ji inicializovat. Potom ji returnovat. A já si tady jenom ve splitu otevřu, ať tady máme zobrazené obě hlavičky naraz, ať nemusíme pořád dokola přeskakovat. A teďkom jak na tu hlavičku. Tak první musíme inicializovat ID length, tam není co řešit. Jo. Map type taky není co řešit. Image type taky není co řešit. Jo. A teďkom ten color map, jak to inicializovat, máme dva způsoby. Buď to takto rozepíšeme, jo, tím, že to je menší pole, můžeme tu inicializaci toho pole prostě vypsat takto ručně. Samozřejmě alternativně byste tady mohli to pole vynulovat, jo, a za inicializaci té struktury to překopírovat například forem nebo memcpy nebo něco takového. Jo. Je to čistě na vás. Tady tím, že to pole je dostatečně malé, tak je to víceméně jedno. Jo. Ten počet řádků bude dosti podobný, takže je úplně jedno, jak to zrobíte tady. Jo. A to máme color map, a teďkom x origin jsme říkali, že nebudeme převádět na číslo, ale necháme to jako pole, protože s tím nepracujeme. Jo, takže já to opět jenom překopíruji jako pole a nebudu dále řešit. Potřebujeme vyřešit šířku výšku. To zatím přeskočíme. Protože hloubka a deskriptor je opět jednoduché. Jo, to jsou jednobajtové atributy, takže překopíruji. No. To. A teď máme to jednoduché za sebou, jo, kopírování bajtu. Co je teďkom složitější, musíme vzít tady tyto pole 2 bajtů a vytvořit z toho integer. Jo.
Napadá vás někoho jak na to? Jo, kromě toho MemCPI, což byl jeden způsob, tak my si tady ukážeme jiný způsob. Jo, napadá vás někoho jak na to? Můžeme si 16-bitový integer toho pole a složit například pomocí bitových operací. Jo? Takže úplně nultý byte v tom poli, jo? Úplně první byte na indexu 0, tak bude ten méně signifikantní byte. Jo? Takže my si můžeme vzít ten GA header k with 0. Jo, jenom pro jistotu to přetypujeme na 16-bitový unsigned integer. Tím jsme si vzali ten méně signifikantní byte. Jo. Co musíme zrobit potom? Vzít si ten druhý, více signifikantní byte. Jo. Opět ho přetypujeme na 16-bitové číslo. EGA header with 1. Jo. Teďkom jak ty 2 bajty složit dohromady, jo, aby nám dali 16-bitové číslo. Protože teďkom, když přetypujeme ten signifikantní byte na 16-bitový integer, jo. My jsme přetypovali jenom jeden byte na 16-bitový integer. To znamená, představte si 8-bitové číslo, které se vám zleva doplní nulami. Jo. My jsme měli číslo v rozsahu 0 až 255, přetypovali jsme ho a ono stále zůstalo v rozsahu 0 až 255, jenom se nám zleva doplnilo nulami. Jo. To znamená, my potřebujeme tady tento méně signifikantní byte, jo, těch 8 bitů úplně vpravo. Teď nepřemýšlejte little endian, big endian, jo. Prostě přemýšlejte číslo, jo, které čteme zleva doprava. Takže my máme vpravo v 8 bitech, jo, tu hodnotu toho méně, toho více signifikantního bytu, pardon, jo. A těch 8 bitů potřebujeme posunout doleva, do levého bytu, jo. Jak to udělat? Tak můžeme použít bitový posun doleva, jo, o 8 bitů. A tím se nám i ten více signifikantní byte, jo, těch 8 bitů, posune 8 bitů doleva, takže ten bit vpravo se nám prostě, ten byte vpravo se nám prostě přesune do toho bytu doleva, jo, bit po bitu. Takže teďkom máme dva nezávislé 16-bitové inty, kde ten první obsahuje tu část z toho méně signifikantního bitu, tedy číslo v rozsahu 0 až 255, a ten druhý obsahuje jenom ten více signifikantní byte, tedy číslo v rozsahu 256 až 65 535. A ten méně signifikantní byte je tady vynulovaný. Jo? My potřebujeme tyto dvě čísla teď dát dohromady, a tak k tomu můžeme použít buď to operaci sčítání, anebo, co tady bude ještě asi lepší, bitový OR. Jo? Tím, že ty dvě čísla
se nebudou nikde nijak prolínat, jo. Že nebudou dvě jedničky na stejné pozici nebo tak můžeme použít sčítání. Ale každopádně asi lepší tady použít bitový OR, protože jako kompilátor ví, že nemusí řešit žádné, jo, nebo pak kompilátor ví, že se tam nemusí řešit žádné carry a tak dále. Ale tak může vygenerovat efektivnější kód, nebo se prostě vygeneruje jo, bitový OR. Procesor nebude muset řešit carrying, tak opět jo, může to být o trošku efektivnější. Takže tady dáme jenom bitový OR. Jo. Výšku, a tím jsme vyřešili šířku, výšku můžeme vyřešit úplně stejně, nebo ji můžeme vyřešit opět trošku jinak, jo, další způsob. My víme, že v tom poli máme uložený validní 16-bitový integer a máme adresu začátku toho pole. Co když si vezmeme TGA header tečka výška, jo, a převedeme to na pointer na 16-bitové číslo a ten pointer dereferencujeme, jo. A tím, že height je pole, jo, tak TGA header.height jo, je pointer na začátek toho pole, nebo ono se to chová jako pointer na začátek tady toho pole. A tím, že to potom převedeme z 8-bitového, z pointeru na 8-bitový, na pointer na 16-bitový int, tak řekneme compileru, chovej se k tomu pointeru, jako by ukazoval na 16-bitové inty. No a tím, že v tom je uložený 16-bitový int v little endian formátu, tak už to potom můžeme dereferencovat a přistoupit k tomu takto. No, tak to je další možnost, jak realizovat tu výšku a šířku. A potom ještě potřebujeme počet těch pixelů, tak to tady vynuluju. A pak to jenom počítám jako výška a šířka. A nakonec můžu tu hlavičku returnovat. Jo? A mám hotovo. Takže to je převod z té TGA header na header. L pomocí bitových operací, kastění pointerů a tak dále. Jo, taky byste tam mohli použít to memcpy. Asi bych doporučoval použít to memcpy místo tady těchto dvou způsobů. Každopádně já jsem vám prostě chtěl ukázat něco jiného, protože to memcpy už máte ve skriptech a můžete si to přečíst. Jo. Ale fakt prostě nejspíš bych doporučil memcpy, tak jak to je ve skriptech a neřešit, jo. Takže tady vynulovat a pod to hodit někde memcpy, máte vyřešeno. Máme TGA header na header, ale teď si budeme muset naimplementovat tu transformaci naopak. Jo. Že TGA header tu TGA header argumentem bude header. Opět musíme inicializovat
Takto, jenom jsem si překopíroval ty atributy, ať je nemusím psat ručně. Tak teď inicializovat jednotlivé atributy. Takže IDčko opět nic složitého, color map type opět nic složitého, image type zase složitého. Color map je pole, takže opět můžete překopírovat buď to ručně, nebo například memcpy for cyclus. Jo, já to tady překopíruju ručně, ale je to úplně jedno, jak to zrobíte. X origin, Y origin, tak jsme to nechali jako pole, takže to opět překopírujeme jako pole. Výška a šířka, k tomu se ještě musíme vrátit, jo, zatím tam hodím prázdnou inicializaci, protože hloubka je jednoduchá, deskriptor je taky jednoduchý, jo. A tady mělo být color map type, takto. Tím opět to jednoduché máme za sebou. Teď potřebujeme vyřešit převod z toho intu na pole. Jo. Opět byste mohli použít memcpy, jo. Že do memcpy hodíte adresu toho header.width a header.height a adresu tady těchto dvou polí a překopírujete to tak, jak to je. Jo. My si to opět ukážeme pomocí přetypování pointerů a pomocí bitových operací. No, každopádně opět bych doporučoval prostě použít memcpy. Jo, my si to jenom ukazujeme jiné věci, ať vidíte i alternativy. Takže šířka a výška, tak šířku opět zkusíme implementovat pomocí těch bitových operací. Že my máme header šířka. Potřebujeme vzít ten méně signifikantní byte, tak můžeme použít bitový end s bytem, ve kterém jsou samé jedničky, 0xff. Získáme ten méně signifikantní byte. Samozřejmě pořád máme jenom 16-bitové číslo, nebo 32, protože integer promotion, jo, aritmetické operace s čísly jsou takové trošku složitější. Moc bych tady do toho nezabíhal, můžete si přečíst ve skriptech. Každopádně šířka byla 16-bitové číslo, takže tady potom po tom bitovém endu tak získáme minimálně 16-bitové číslo. Jo. A tak to potřebujeme přetypovat na 8-bitové číslo, tím, že tam byl plný jenom ten nejméně signifikantní bit, jo, tak netřeba nic řešit, jo, tam nebude žádný overflow ani nic takového. Tím jsme inicializovali ten byte na indexu 0, jo, méně signifikantní, protože je little endian format. A jako druhý byte potom musíme inicializovat ten více signifikantní. Takže opět to přetypujeme na 8-bitový int, jo, ať nám to správně ukládá, ale opět neměl by to být zase takový problém. Ale pro jistotu vždycky explicitně přetypování, jo, nikdy tím nic neskazíte. Lepší implicitně přetypovat zbytečně, než hledat chybu někde, kde se nachází implicitní přetypování. Jo, takže nebojte se,
explicitně přetypovat. 5 potřebujeme šířku, takto. A teďkom potřebujeme ignorovat ten méně signifikantní byte, jenom ten více signifikantní byte. Jo. A co můžeme udělat? Když posuneme o 8 bajtů doprava, jo, tak tím zahodíme ten méně signifikantní byte. Ten více signifikantní byte se nám přesune do toho méně signifikantního bytu, protože máme jenom 16-bitové číslo, jo, jenom 2 bajty. Tak posuneme o 8 bitů doprava, přetypujeme na 8-bitový int, tím inicializujeme tu šířku. No. Výšku bychom mohli inicializovat stejně, anebo to vyřešíme opět pomocí typování pointeru. Když si vezmeme takto, tu výšku, když si vezmeme adresu té výšky, jo, tak získáme pointer na tu výšku. Co když si tu adresu přetypujeme z pointeru na 16-bitový int, pointer na byty, jo, tak získáme pointer na jednotlivé byty toho intu. A teď nám stačí vzít ten méně signifikantní byte. Něco tu mám nejspíš blbě uzavorkované. A ještě potřebuji přidat ty závorky tady, jak beru ten pointer, jo, protože jinak ta indexace se brala jenom k tady tomu pointeru, jo, a potom se přetypovávalo číslo na pointer. Takže to potřebuji zavorkovat takto. Dopadně já si vezmu pointer na začátek toho čísla, přetypuju ten pointer na byty, jo, pak si vezmu nultý byte. Stejně tak si můžu stejným způsobem vzít první byte. Jo? Manipulace s pamětí. Každopádně opět bych doporučoval prostě použít memcpy, jo, tady takovéto věci neřešit. No a tady ještě když tu už nic, žádné další operace nerobíme za tou inicializací, tak já si nemusím vytvářet proměnou. Můžu rovnou takto returnovat. Jsou k tomu nějaké dotazy zatím? Dobré, budeme pokračovat. Tím máme vyřešený převod mezi těmi dvěmi hlavičkami, jo, naší, se kterou se nám dobře pracuje, a hlavičkou, z které se nám dobře zapisuje. Jo, neopakuji, není to něco, co musíte vždy nutně řešit. Někdy to je lepší takto si vytvořit strukturu, se kterou se vám dobře pracuje, jo? Protože s ní budete pracovat často.
třeba v těchto případech v tomto předmětu to možná ani není potřeba. Je to zbytečně složité, jo, protože ta práce zase s tím TGA formátem v našem případě není nějak extra složitá. Jo. A každopádně převod mezi hlavičkami hotový. A teďkom otázka, jo, jak tedy tu hlavičku načíst. Se opět vrátím do script. Jo. A tady najdete někde odkaz na stažení TGA souboru. Jo, tady. Ale nyní už stačí pouze otevřít nějaký TGA soubor, například tento, tak pod tím slovíčkem tento najdete TGA soubor právě v tom nekomprimovaném RGB formátu, takže se nám s ním bude dobře pracovat. Si jenom přesunu downloads teďka, jo. A teď už s ním můžeme pracovat. Takže prvně budeme muset ten soubor otevřít. Takže opět použijeme fopen. Filename, napíšu to tu prostě natvrdo. Jo. A mod, tak budeme chtít číst, takže write. A protože pracujeme s binárním souborem, tak dodáme i to binary. Jo. A připomínám, už jsme probírali minule, ten binary mod, jo, na Linuxu nebo na POSIXových systémech obecně, takže i na Macu nebude dělat vůbec nic, jo, tam nemá žádný význam. Každopádně, když nedělá nic, jo, tak nám nijak neuškodí. Na Windows každopádně ten binary mod má nějaký efekt, jo, protože to předpokládám na straně standardní knihovny, jo, pořeší nějaký speciální handling, newline a tak dále. Jo, protože Windows tam nějak zvláštně řeší newliny. Právě to speciální ošetření je potřeba u textových souborů. Takže na Windows ten binary mod už má jakýsi efekt. Takže doporučuji, když pracujete s binárními soubory, tak tam to bude prostě vždycky napsat. Jo. V lepším případě to pomůže, v horším případě to nijak neuškodí. Jo, pardon, tady má být RB, read binary. Teďkom čteme. Jo. Zapisovat budeme potom. Jo. Teď byste mohli zkontrolovat, jestli se ten soubor otevřel, to znamená, jestli file není rovno 0. Tak if třeba file nerovná se 0. Vypíšeme, že not open file a return 1. Jo, něco takového. Jedno. A teď jak načíst tu hlavičku? Už máte tady ve skriptech kód a použijeme k tomu funkci fread a každopádně, abych nepředbíhal. A nejprve si musíme vytvořit tu naši TJ header. Inicializujeme nulami, jo, takto, ať máme prázdnou hlavičku. Jak do toho teďkom načíst? Funkce fread prostě načte x bajtů z paměti, uloží je na adresu, kterou jste specifikovali. Vidíte, že fread má čtyři argumenty. Jo. Prvním argumentem, na jakou adresu se mají ty data zapsat. Jo. Takže to bude adresa, na které se nachází ta naše hlavička. Posledním argumentem je soubor, ze kterého se má číst, tak to opět hodíme file. Teď otázka, co jsou ty dva prostřední unsigned longy uprostřed. Jo. Tak to první číslo je velikost jednotlivých objektů, jo, které z té paměti načítáme. My načítáme TGA header, tak velikost bude size of TGA header. Druhé číslo, kolik těch objektů načítáme, my načítáme jednu hlavičku.
takže velikost bude 1, jo. A potom ten efrit tak nám načte velikost krát n bajtů, jo. Protože načítá n objektů o velikosti size. Jo, to je docela přímočaré. Každopádně se to zadává jako dva separátní argumenty. Jo. A co potom ten efrit vrací? Jo. A se podíváme, ten efrit nám vrací unsigned long. A jo. Co přesně to číslo, které nám efrit vrátí, znamená? Tak řekne nám, kolik se nám podařilo načíst objektu. Jo. To znamená, my načítáme jeden objekt, a pokud se to podaří načíst, tak nám efrit vrátí 1. Jo. Kdybychom načítali 10 objektů, podařilo se nám je načíst všechny, tak nám efrit vrátí 10. Samozřejmě, pokud efrit vrátí méně než to n, co jsme tam zadali, jo, tak máme problém, protože se nepodařilo načíst všechny objekty správně. Jo. Je na nás, jestli si prostě uložíme, kolik objektů to načetlo a budeme pracovat jenom s těmi načtenými, anebo řekneme, že nemůžeme s tím pracovat, když se nenačetlo všecko, jo, tak končíme. A to je na vás, jak s tím budete pracovat. Jo. Každopádně myslet na to, efrit vrátí, kolik objektů to načetlo. Pokud to vrátí tady toto n, jo, tak se všecko načetlo správně. Pokud to vrátí něco menší než n, tak se nenačetlo všechno. Pokud to vrátí něco větší než n, tak máte velmi, velmi velký problém, jo? Protože to je stav, ke kterému by nemělo dojít. Takže tolik efrit. Jo, samozřejmě můžete to použít i k načítání textu. Každopádně nedávám to newlineu, teda nedávám to terminátor na konci, ani jak to neřeší newliny. Jo, když jste použili fgets, tak to načetlo jeden řádek až po newlineu a nakonec toho načteného stringu vám to hodilo terminátor. Efrit vám terminátory nějak neřeší, ale můžete to taky použít k načítání textu. Například, kdybyste chtěli načíst celý textový soubor, jo, najednou, tak budete používat efrit po velkých kusech, třeba po 1 kilobajtu, 4 kilobajtech nebo tak, nějaké rozumně velké číslo, a budete efrit volat pořád dokola, dokud nenačtete úplně celý text. A pak jenom, jo, nakonec z toho velkého stringu prostě hodíte binární nulu ručně, nebo to vynulujete dopředu, ať tam jsou jenom nuly. Ale takže tolik efrit. I kdybyste chtěli zkontrolovat, jestli to čtení bylo úspěšné, tak si to můžete uložit do proměnné, jo, a zkontrolovat třeba, jestliže n rovná se 1, jo, tak správně, pokud n nerovná se 1, tak vypíšete nějakou chybovou hlášku, dáte return -1, no, nebo tak. Já to tady nebudu teďkom řešit error handling. Jo, každopádně, tak toto můžete zrobit, jo. Tímto jsme tedy pomocí efrit načetli celou tu hlavičku. Teď si zkusíme převést do toho našeho rozumnějšího formátu, ať se nám s ní lépe pracuje. Můžeme vypsat ty výšky, šířky a tak dále. A nakonec si teda vypíšeme, nakonec si vypíšeme ty informace z té hlavičky, ať se ujistíme, že se nám to načetlo správně. Jo? Takže budeme chtít vypsat asi image type. Jo? Takto. Pak budeme chtít šířku a výšku. Takto. Potom asi
počet pixelů si vypíšeme takto. A nakonec to by mohl být asi unsigned to. A nakonec, co si ještě vypíšeme, bude hloubka, jo. A každopádně to si vypisujeme jenom proto, abychom se ujistili, že nám to načítání funguje, jo. A co bychom neměli zapomenout, to fclose file, jo, nám by tady stejně, a to fclose můžeme dát přímo už za to načtení, jo. Nám by tady stejně ten program okamžitě skončil, takže by se ten soubor rychle uzavřel. Ale buďme korektní, jo, ten fclose tam dejme, ať to nezapomeneme třeba do budoucna, když budeme ten program upravovat a tak dále. Ale protože nechcete mít zbytečně otevřený soubor, se kterým ani nepracujete. A teď, když si to překompiluju, tak to spustím. Could not open file, takže něco. Já mám tu podmínku naopak. Samozřejmě pokud to vrátilo nul, jo, tak došlo k chybě. Pokud to nul nevrátilo, tak se ten soubor dokázal otevřít, jo, pardon. A teď už vidíte, jo, image type 2, a to znamená barevný RGB obrázek, takže hloubka musí být 24. Šířka, výška, ten obrázek je 512 na 512, počet pixelů 262 000 asi. A tím jsme si načetli tu hlavičku, která nám potom říká, jak máme pracovat s zbytkem toho souboru, nebo co máme očekávat ve zbytku toho souboru. A potom dále, co musíme načíst, tak už jsou jenom ty jednotlivé pixely, protože hned za tou hlavičkou budou následovat pixely. No. Pro načítání jednotlivých pixelů tak si opět vytvoříme novou strukturu. Typedef struct pixel. Budeme pixel. To si můžete pojmenovat i tu strukturu jo, struct pixel a pak tomu přidat jméno, nebo můžete použít anonymní strukturu, jak to je tady, a pojmenovat si jenom tu anonymní strukturu. To na vás, jak preferujete, je to možná, budu takto konzistentní se skripty. Vytvoříme si strukturu pro reprezentaci jednoho pixelu. V té struktuře si samozřejmě budeme ukládat všechny 3 barevné složky. Jo, budeme dneska pracovat jenom s barevnými obrázky. Nebudeme si psat kód pro práci s černobílými obrázky, ale zkusíme si třeba ukázat minimálně, jak na to. Jo. Takže jak reprezentovat ten pixel? Bavili jsme se, budou tam 3 barevné složky. Červená, zelená, modrá. Každopádně pozor, v tom formátu TGA jo, nejsou ty barevné složky uložené ve formátu RGB, ale jsou uložené naopak ve formátu BGR. Jo. Takže první bude modrá, druhý pixel bude zelená uprostřed a poslední pixel bude červená. Není to RGB, je to BGR. I když tedy ve většině textových, grafických editorů, grafických aplikací a tak dále, tak často pracujete právě s RGB reprezentací barev. Jo. Tak spousta formátů v skutečnosti ukládá jako BGR, jo, a ne jako RGB, že prostě modrou barvu dává jako první. Pozor na to. Jo. Měli byste na to minimálně myslet
při načítání z disku, jo, nebo ne při ukládání na disk. Každopádně potom, když s tím pracujete v kódu, tak samozřejmě nejlepší je si to prostě pojmenovat vždycky jménem, ať k tomu nepřistupujete podle pozice, ale podle jména a pak už se vám nestane, že to zapíšete nějak blbě, jo, jenom si v té struktuře správně pojmenovat a máte hotovo. Že takto máme hlavičku, takto máme jednotlivý pixel a samozřejmě, když budeme chtít těch pixelů více, tak si prostě alokujeme pole těch pixelů a máme hotovo. A nakonec, co ještě budeme potřebovat, tak strukturu pro reprezentaci celého obrázku. Jo, a ten obrázek se bude skládat z hlavičky a bude se skládat právě z pole pixelu. Jo? A minutku. Jo, tímto, když budeme načítat obrázek, si načteme tu hlavičku, z té hlavičky zjistíme, kolik pixelů potřebujeme, tak naalokujeme dostatečně velké pole a načteme ty samostatné pixely do toho pole. Jo. Tímto můžeme reprezentovat barevné obrázky, které mají pixely o 3 barevných složkách. Každopádně teďkom nastává problém. Kdybychom chtěli reprezentovat i ty černobílé obrázky, kde každá barva a kde každý pixel je reprezentován jenom jednou barvou, jo, stupněm šedí. Takže pro každý pixel potřebujeme jenom 1 byte a 3. A samozřejmě mohli bychom použít tady tuto reprezentaci. Říct si, že ten stupeň šedí uložíme prostě jenom do jedné z těch 3 barevných složek. Zbylé 2 budeme ignorovat. Jo. Je to možnost, každopádně pro každý obrázek bychom pak potřebovali 3x více bajtů, než kolik reálně využijeme. Jo, 2/3 té alokované paměti by byly nevyužité. A my to samozřejmě, jo, toto samozřejmě nechceme, tak to budeme chtít vyřešit jinak. Jo. Jednou z možností hodit si tady void pointer, jo, na to pole. A vždycky, když budeme chtít pracovat s tím obrázkem, tak se podíváme do hlavičky, jo, je ten typ obrázku 2. Pokud ano, tak tady ten pointer překastíme na pixel pointer. Pracujeme s tím jako pixely, jako s RGB pixely, jo. Pokud je typ obrázku 3, tak tento pointer překastíme například na pointer na 8-bitové inty, jo. A pracujeme s každým pixelem vždycky jakožto třeba s 8-bitovým intem. Jo, nebo si pro ty 8-bitové barevné hloubky vytvoříme například strukturu grayscale pixel jenom o jednom 8-bitovém intu, nebo tak. Jo, to je na vás. Asi by bylo lepší si proto vytvořit extra strukturu takto. Jo, a pojmenujeme si to třeba grayscale pixel nebo něco takového. Tady by bylo takto jenom jeden atribut. A podle potřeby, jo, podívali bychom se do té hlavičky, typ obrázku 2, tak ten pointer překastíme na pixel pointer, pak s tím pracujeme. RGB pixel.
Pokud Tibě 3, tak to překastíme na Grayscale Pixel a pracujeme s tím jako s Grayscale Pixely, jo? Každopádně tady toto ruční kastění a používání void pointeru tak není úplně ideální. Možná lepší, co bychom my tady mohli udělat, jo, je použít union. Jak se vytváří union? Podobným způsobem jako struktura. Jo. Zápis je stejný. Buď to použijete union a takto a tady píšete atributy toho unionu. Každopádně pak musíte vždycky psát union data něco. Pro nás je tady opět výhodné stejně jako u struktury použít ten typedef. Jo. Takže úplně stejné jako u struktur. Atributu toho unionu a tak je opět stejná. Jo. Tady budeme mít buď to RGB pixel takto, RGB, anebo Grayscale pixel takto, gray. Každopádně, jaký je rozdíl mezi strukturou a mezi unionem, ale když ten zápis je velmi podobný. Struktura má několik atributů. Všechny 3 atributy tady třeba v této struktuře, obecně všechny atributy té struktury, tak byste měli inicializovat, jo, a ve všech atributech bude nějaká validní hodnota. A potom ta samotná struktura nabývá počtu validních hodnot, který je roven počtu validních hodnot prvního atributu krát počet validních hodnot druhého atributu krát počet validních hodnot třetího atributu, jo, a tak dále. Proto se strukturám říká také product type. Jo? Product, jakožto výsledek násobení. Že počet validních hodnot té struktury je, že přenásobíte mezi sebou validní hodnoty všech těch atributů. Protože všechny atributy musí být vždycky v nějakém validním stavu. Jo? A můžete přistupovat ke všem atributům té struktury. Kdežto union, sice ho taky definujete pomocí více atributů, ale vždycky je aktivní jenom jeden atribut toho unionu. Jo? A můžete vždycky přistupovat jenom k tomu aktivnímu atributu. A do toho, když si definujete ten union, tak kompilátor vám spočítá, jak velký ten union musí být, aby se tam vlezl největší možný atribut. Jo? To znamená tady, když tam máme jenom pointery, tak ten union bude 8 bajtů, jo? Protože pointery dneska bývají většinou 8 bajtové. Každopádně, kdybychom tam měli třeba jeden atribut 8 bajtový, druhý atribut 16 bajtový, tak velikost toho unionu bude 16 bajtů, ať se tam vleze vždycky ten větší atribut. No, každopádně, jak jsem říkal, aktivní je jenom jeden atribut vždy. A aktivní je ten, do kterého jste zapsali naposled, jo? Jako do posledního. A to znamená, vy můžete přistupovat jenom k tomu atributu, do kterého jste zapsali naposled. Všechny ostatní atributy nejsou aktivní, nejsou ve validním stavu, jo? A přistupovat k ním je undefined behavior, jo? Kompilátor vám to dovolí, každopádně je velká šance, že se vám potom za běhu programu něco rozbije. Teď samozřejmě vyvstává otázka, jak zjistit, který atribut je aktivní, jo? A tak to nezjistíte. To si musíte pamatovat sami, jo? Buď to na základě toho, jak máte ten kód organizovaný, tak si uvědomíte, že asi by teďkom v tomto momentě měl být aktivní tento atribut. Jo? To je jedna možnost. Druhá možnost, prostě si uložíte, co je aktivní pomocí nějaké jiné proměny. Každopádně v tomto unionu, jo, tak bude aktivní buď to ten
první atribut a nebo ten druhý atribut. A my teďkom, pokud, jo, když máme tu strukturu image, tam budeme chtít reprezentovat i data nějak, a tak k tomu můžeme použít ten union. Jo, takže my budeme mít nějakou strukturu image, přistoupíme k image.data.rgb, jo, a tím získáme ten pointer na RGB pixely. Ukážeme si teďkom, jak to v praxi použít. Jo. Každopádně tady mám definici dvou různých struktur pro různé typy obrázků, jo, pro černobílé a odstíny šedí. A potom mám tu strukturu pro celý obrázek. A teď si tedy ukážeme, jak načíst celý ten obrázek. Budeme returnovat image, funkce load image. A prvním argumentem bude string file name, odkud to máme načíst. Další argument tam asi není potřeba. Takže takto. Image. A teďkom si vytrhneme tady tento kus kódu a ten error handling odstraním. To teď, tím se teď nebudeme zabývat, jo? Budeme předpokládat, že se nám to vždycky otevře. Takže otevřeme soubor, načteme hlavičku. Teď tu hlavičku potřebujeme převést na tu naši rozumnější hlavičku, se kterou se nám bude hezky pracovat. Víme, kolik se tam nachází pixelů, jo? Teďkom že můžeme zkusit načíst podle toho, jaký typ obrázku tam, s jakým typem obrázku pracujeme, jo, tak můžeme zkusit načíst jednotlivé pixely. Takže pokud image type je rovno 2, tak my pracujeme s barevnými obrázky. Já si budu chtít vytvořit ten image takto, tak header můžu dát jakožto copy header třeba. A data já zatím to vynuluju. Takto. Dořešíme později. Říkal jsem, budeme pracovat jenom s typy 2 nebo 3, to znamená barevné nebo černobíle nekomprimované obrázky. A ten typ 2, tak je barevný obrázek. Takže pokud typ je rovno 2, tak my potřebujeme inicializovat ten RGB pointer. Tím, že si alokujeme pole, jo, takže malloc, kolik je těch pixelů, image, můžu dát header, tečka num pixels krát size of RGB pixel, jo. Teďko můžu zavřít ten druhý split asi. Jo, takže tímto si alokujeme dostatek paměti pro ty barevné pixely. A teď si potřebujeme ty barevné pixely načíst. Opět použijeme frit, kam teď načítáme do toho nově alokovaného pointeru. Odkud načítáme ze souboru file. Velikost jednotlivých objektů bude size of RGB pixel, což tady bude 3. Mám tam 8-bitové inty. No. Velikost toho objektu by měla být 3, protože v tom programu každý pixel budou 3 byty. A počet těch objektů, které načítáme, tak dáme header.num pixels. Jo?
takže tím jsme alokovali dostatek paměti pro ty barevné pixely a pak jsme ty barevné pixely načetli. A pak opět byste si mohli výsledek EFRIT uložit, zkontrolovat, jestli došlo k chybě nebo ne. Já to tady nebudu teď nějak extra řešit. A pokud pracujeme s černobílými obrázky, ten kód bude trošku odlišný. Jo. Takže si potřebujeme alokovat paměť pro ty černobílé pixely. Takže opět malloc, jo, dám pixel zkrát, ale teďkom size of černobílý pixel, ne RGB pixel. A stejně tak EFRIT, jo, bude podobný, ale potřebujeme načítat, protože aktivní je ten pointer grayscale, takže tady musíme načítat do toho pointeru grayscale, jo, do toho atributu grayscale, protože ten je aktivní a ten RGB aktivní není. Jo, k tomu přistupovat nemůžeme. Size of načítáme černobílé pixely, takže grayscale a stupně šedí. A opět numpixels, jo, to je to samé, jo, to samé. Takže tím jsme vyřešili načítání i barevných, i černobílých obrázků. Jo? Potom, co už nevoláme EFRIT, můžeme zavřít soubor a nakonec return image. Jo? Tak tím by mělo být vyřešené i načítání toho obrázku. A teď už si s tím obrázkem můžeme pracovat, jak se nám zachce. Jo? Takže takto čtení. A jsou k tomu čtení nějaké dotazy nebo k těm unionům nebo něco takového? Budeme pokračovat dále. Jo. Kdyby bylo něco, tak prostě řvěte. Ozývejte se, jo, jako obvykle. Načítání máme vyřešené a teď budeme chtít ještě vyřešit zápis, protože to je předmětem toho dnešního doučování. Čtení a zápis binárních souborů. A pak už si jenom ukážeme jednoduše, jak ty obrazy třeba zpracovat, jo, a jednoduché nějaké operace a potom končíme. A každopádně teďkom funkce write image, přidáme ten image a ještě potřebujeme přidat file name, kam se nám ten obrázek uloží. Opět file f open soubor file name a mod tentokrát write binary. Jo. Opět binary na Linuxu nic nedělá, nijak neškodí. Na Windows je to důležitější. Jo. Takže vždycky lepší to tam napsat. Pokud nechcete nějak jako nutně zařídit, aby váš program fungoval jenom na POSIXových systémech. Na konci souboru zase bude, na konci funkce zase bude zavření toho souboru. Close file, jo? Co teďkom musíme provést, a klidně to může být ještě před otevřením toho souboru, můžeme si převést tu hlavičku na TGA header. No. Takže tu TGA header image.header. Otázka je, kdy je vhodné provést tady ten převod, jo? Jestli před otevřením souboru nebo po otevření souboru. I tento převod těch hlaviček není žádná složitá operace.
Takže jako je to víceméně jedno, jo, protože to stejně tak jako tak bude rychle. Ale každopádně otázka je, jo, jestli je důležité, jestli je nutné dělat nějaké náročné operace před otevřením souboru, když otevření toho souboru může selhat. A pak výsledky těch složitých operací zahodíte, jo. Jestli je lepší otevřít ten soubor a po otevření souboru dělat náročné operace, které nesouvisí s tím souborem, abyste se ujistili, že ty náročné operace budete provádět jenom tehdy, kdy je do toho souboru skutečně možný, jo. A protože samozřejmě může selhat otevření toho souboru pro zápis, jo, například protože nemáte práva. To jsme si, myslím, ukazovali minule, jo. Opět je to hlavně na vašem zvažení. Jo, pokud víte, že třeba je to nějaký extra důležitý soubor, ke kterému bude přistupovat spousta lidí, tak třeba může být vhodné, jo, prostě ten soubor otevřít jenom, když je to opravdu extra nutné, jo. Naopak, když to je třeba soubor, který využívá jenom váš program, tak je úplně jedno, kdy ho otevřete, kdy ho zavřete, jo, protože víte, že k tomu třeba nikdo jiný ani nikdy přistupovat nebude. Jo, opět je to na zvážení. Ale tím, že to je velmi rychlá operace, jo, tam bude jenom kopírování pár bajtů a nějaké jednoduché bitové operace, tak je to v podstatě jedno, jo. Ale samozřejmě otázka by byla, kdyby tam byly operace, co trvají několik sekund, jo, a takové. A tak jestli je lepší je provést před nebo po otevření souboru a tak. Jo, opět je to na zvážení a na základě toho, co děláte, jo, podle vašeho use caseu a tak. Při programování je prostě většinou třeba přemýšlet, vážit konkrétní situaci, což se nedá takhle probrat všechno dopředu při jednom doučování. Každopádně máme TGA header, která slouží pro zápis, a máme otevřený soubor. Teď, jak budeme zapisovat do toho souboru? Použijeme funkci fwrite. Jo. Opět můžete vidět, že bere 4 argumenty. Jo. Adresu, ze které se čte, velikost objektu, počet objektů a souborový stream, do kterého se zapisuje. V podstatě ten fwrite funguje úplně stejně jako fread, jo. Akorát naopak, jo. Fread čte z tohoto souboru, zapisuje na tuto paměť, fwrite čte z této paměti, zapisuje do tohoto souboru, jo. Takže opět, co tam zapisujeme? První zapisujeme header. Velikost objektů je size of TGA header. Počet objektů je 1, protože zapisujeme jednu hlavičku a zapisujeme do souboru file. Opět to vrací unsigned long, kolik objektů se podařilo zapsat. Takže opět byste mohli zkontrolovat, jestli fwrite vrátil 1. Jo, já to zase nebudu dělat. Asi v domácím úkolu to taky není tolik potřeba, ale třeba v projektu by to mohlo být. Jo. A tímto jsme zapsali hlavičku. Teďkom, co ještě potřebujeme? Tak potřebujeme zapsat ty data. A teď zápis těch dat tak se bude lišit na základě toho. Opět takto. If image.header .image type no, na základě toho, jestli pracujeme s černobílými nebo barevnými obrazy. Takže já si opět jenom rozepíšu ty ify. Prvně zpracujeme barevné obrazy. Typ 2. Takže tady dáme opět fwrite. Teďkom se ušetříme toho maloku, jo, a budeme provádět jenom zápis. Takže zapisujeme data z toho obrazu. Když zapisujeme barevné obrazy,
tak musí být aktivní tady tento RGB pointer, jo, protože pracujeme s barevnými obrazy. Tak předpokládáme, že že pracujeme s barevným obrazem, tak předpokládáme, že zbytek toho našeho programu správně zapisoval vždycky do toho pru RGB. Jo? A velikost objektu je size of RGB pixel a počet objektu je image.header.numpixels. A nakonec zapisujeme do souboru file. Zapíšeme všechny pixely do toho souboru. Jo, pro barevné obrazy máme vyřešené. A teďkom grayscale, tak pracujeme s pointerem grayscale a size of je grayscale pixel a ne barevný pixel. Tímto jsme vyřešili i zápis do toho souboru. Zapsali jsme všecko, jo, hlavičku i data. Můžeme zavřít soubor a máme hotovo. Jo? Takže máme vyřešenou reprezentaci toho obrázku v paměti, máme vyřešené načítání toho obrázku a máme vyřešený i zápis toho obrázku. Jo? Teď si to můžeme nějak načíst, takže třeba image rovná se load image carmack.pga tak to nějak zpracujeme. Zpracování si napíšeme velmi jednoduché, ale nic složitého. Let's write image a file name si doplníme potom třeba takto result.tga, jo? Takže vytvoříme si nějaké jednoduché zpracování, zapíšeme do result.tga. Nakonec ještě, nesmíte zapomenout, že ten image obsahuje malokovanou paměť. Si potřebujeme uvolnit, já bych tady asi dodělal funkci takto void free image. Přidá image. A teďkom if image.header.image type rovná se 2. Tak uvolníme ten pointer image.data.rgb. No, else if image.header image type je rovno 3, tak uvolníme grayscale. No, takto. A nakonec si musíme zavolat free image, ať se nám uvolní paměť. No. Ale teď jedna věc, které si můžete všimnout, já tady všude ten obrázek i ty hlavičky předávám kopii, jo. Je to proto, že ten obrázek image tak se skládá z hlavičky, která ale není nějak extra velká, jo, to bude to já nevím, 30 bajtů, 40 bajtů, něco takového, ne příliš velké, takže není problém to skopírovat. A pak se ten image skládá z dat, což je jenom jeden pointer. Jo, a jeden pointer opět není složité skopírovat. Takže já ten image prostě vždycky skopíruju tím, že tu hlavičku já v tom obrázku zatím nikde neupravuju. A tím, že data se tak jako tak předávají pomocí pointeru, jo, a my šáháme jenom na ty data, tak já prostě ten image kopíruju. Dojde jenom kopírování té docela malé hlavičky a jednoho pointeru. Není zase tak drahá operace. A pak aspoň počítač nemusí při běhu programu hledat, kde ukazuje jaký pointer, jo, a nahánět nějaké pointery a tak dále. Samozřejmě, kdybyste třeba chtěli zvětšovat ten obrázek nebo tak, jo, tak je samozřejmě lepší tu image strukturu předávat pointerem, protože budete chtít modifikovat i hlavičku třeba, jo, kdybyste to zvětšovali in place, tak dále. Ale takže opět je na zvážení, jestli je lepší to předávat kopii nebo pointerem.
mně tady přijde lepší, nebo mně je to jednodušší, jo, předávat to kopii. A tím, že to je jednodušší a nemá to žádné extra jako špatné důsledky, tak já to prostě kopíruju a neřeším žádné složitosti, jo. Samozřejmě tady uvolním ten paměť, ale už ten pointer nenastavuju na 0. Jo, kdybych chtěl třeba vynulovat i ten samotný pointer, tak já si musím předat ten image pointerem a pak skrze ten pointer, jo, vynulovat ten původní pointer. Ale já to tady nebudu řešit, jo, protože load image nám vždycky vytvoří nový obrázek, alokuje novou paměť. Tam se nerecykluje existující image. Takže já předpokládám, že když se zavolá free image, tak se ta původní struktura zahazuje. Takže tím máme tedy vlastně vyřešené načítání i zápis těch obrázků a máme vyřešenou alokaci i uvolňování paměti. Jo? A poslední věc, co nám tady zbývá, tak bude zpracování toho obrázku. Jo? Co s tím můžeme udělat? Převedeme si to na stupně šedí, jo? Ale já nebudu převádět z typu 2 na typ 3 nebo naopak. Jo? Budeme pořád používat ten typ 2 a prostě pro reprezentaci těch černobílých pixelů, tak všechny 3 barevné složky RGB tak nastavíme na stejnou barvu. Jo? Ať se tady příliš nezdržujeme a pokud chcete, tak si ten převod z Image Type 2 na Image Type 3 můžete třeba ve volném čase, jo, pro cvičení programovat, ať taky máte třeba i něco pro sebe na procvičení a tak, jo. Takže tu grayscale předám tam ten image a teďkom výhoda toho převodu na černobílé obrázky. My každý pixel transformujeme víceméně zvlášť, jo. Jako úplně jedno, na jaké pozici se ten pixel nachází, jaké pixely se nachází okolo a tak dále, jo. My prostě každý pixel zvlášť transformujeme. My přes ten obrázek nepotřebujeme procházet pomocí xové, y souřadnice. My prostě projdeme pixel po pixelu, jo. A připomínám, předpokládáme, že image type je 2, jo, ale takže validní je ten pointer RGB, takže budeme přistupovat vždycky k tomu RGB. Já si ten pointer uložím dopředu, ať nemusím rozepisovat vždycky image data RGB, ale ať máme jenom takto pointer data se rovná image.data.rgb, tak si jenom ten pointer uložím do proměnné a označím ten pointer jako pointer na nekonstantní data, jo. Ať si ten pointer omylem nepřepíšu. A pak už jenom budu chtít proiterovat pixel po pixelu. Takže i se rovná 0, i je menší než image header num pixels plus i. A teďkom si potřebuju spočítat novou hodnotu toho pixelu. Tam zadám. A nakonec potřebuju zapsat, takže takto data i red se rovná value se rovná value plus se rovná value, jo. A teďkom otázka pro nás, jo, to nejdůležitější. Jak spočítám ten stupeň šedí, jo. Když mám barevný pixel, jak spočítám, jak ho reprezentovat pomocí stupňů šedí. Nejjednodušší, nejnaivnější řešení napadne spoustu lidí jako první. Ono je to normální, že to jako lidi napadá, jo. Zprůměrovat to.
Prostě sečíst červenou, zelenou, modrou složku, vydělit 3. To funguje a podaří se nám ten obraz převést do stupňů šedí. Jo. A jenže tady je potřeba zmínit něco, co nesouvisí úplně s informatikou. A souvisí to s tím, jak lidské oko zpracovává barvy. Jo. A lidské oko je na různé barvy různě citlivé. Jo. A nejcitlivější je, tuším, na zelenou. A v momentě, kdy my převedeme ten obraz na černobílý obraz jenom pomocí jednoduchého průměrování, tak tím, že každá barevná složka bude zastoupena stejně, tak lidské oko bude ty kontrasty v tom černobílém obraze vidět trošku jinak, než by vidělo v barevném obraze. Jo? On to bude, ten černobílý obraz samozřejmě bude obsahovat podobné informace jako ten barevný, jo? Ale lidské oko to bude zpracovávat jinak. Protože různé barevné přechody, kontrasty a tak dále, tak budou v tom černobílém obraze vidět jinak, než byly vidět v tom barevném. Abychom zajistili tady tyto relativní kontrasty, přechody a tak dále, aby to lidské oko vidělo, detekovalo podobně, tak my použijeme vážený průměr pro výpočet toho stupně šedi. A pro ten vážený průměr použijeme konstanty, které jsou odvozené právě od toho, jak je lidské oko citlivé na jednotlivé barvy. Když si vygooglíte cokoliv convert RGB to grayscale nebo něco takového, tak vám na Google vyskočí miliardy odkazů. Na některém z tom odkazu tak ty konstanty nutně najdete. Já se tady teď nebudu tu teď ztracet čas googlením. Já ty konstanty prostě rovnou hodím do zdrojáku. A teďkom ta první konstanta je váha pro červenou barvu. Druhá konstanta je váha pro zelenou barvu, na kterou je lidské oko nejcitlivější. A nejméně citlivé oko je na modrou barvu, pro kterou je ta třetí konstanta velmi nízká. Teď, když budeme chtít spočítat ten stupeň šedi, tak použijeme právě tady tyto váhy. Takže já si vezmu červenou barvu, vynásobím ji tou konstantou pro červenou. K tomu přičtu zelenou barvu, vynásobenou konstantou pro zelenou. A k tomu přičtu modrou barvu, vynásobenou konstantou pro modrou barvu. Jo? Napíšu to takto na více řádků, ať je to čitelnější. Jo, tím si spočítám ten stupeň šedi a zapíšu to do jednotlivých barevných složek. Získám tím černobílý obrázek. A teď jenom potřebuju zavolat tu funkci tu grayscale. Přidám tam ten obraz a uvidíme, jestli nám to bude fungovat. Unused parameter a já jsem tady takto. Nemělo by to žádný efekt, ale já jsem tam zapomněl přepsat ten fopen. Ať to bere ten argument funkce a ne konstantu. Že skopíruju všechno bez warningu. Program proběhl bez žádné chyby. A teď, když si otevřu já jenom prohlížeč souboru, toto byl ten původní obraz, barevný. A když si otevřu ten černobílý, tak vidíte, že se nám to úspěšně převedlo do stupňů šedí, to za prvé. Druhé, že se hlavně ten obraz pracoval správně, že se nám tam nic nerozbilo, nebo tak.
No, tak tady si můžete ty dva obrazy porovnat. Jo, takže všecko dobré. To znamená, že načítání nám funguje, zápis nám funguje, je nám i ten převod do stupňů šedí. Jo? A teďkom si ukážeme ještě, zrobíme si jednoduchou operaci. Jo, ale do toho obrázku převedeme ho do stupňů šedí a pak tam zapíšeme barevný obdélník. Jo? Jenom proto, ať si ukážeme i, jak pracovat s tím obrázkem jakožto s matici, jo, a ať si vytvoříme i nějakou další transformaci, nejenom ten převod na grayscale, jo, ale ať si ukážeme i něco jiného. Mimochodem něco dosti podobného je, myslím, potřeba v domácím úkolu a taky v projektu. Jo. Takže opět nebudeme resizovat ten obraz ani nic takového. Budeme předpokládat, že pracujeme s barevnými obrazy. Jo. Takže já si vytvoříme si funkci třeba draw rect. Jo. To void draw rect, jaké budeme potřebovat argumenty. Jo. Budeme potřebovat přidat ten obraz, image. Takže takto, image. A pak budeme potřebovat C2. To může být i 16, protože ten obraz bude vždycky mít rozměry 16 bitové integery. Takže potřebujeme xovou a y souřadnici. Pak potřebujeme šířku a výšku toho rektanglu. A jo, tady teďkom, když už předávám 4 atributy, teda 4 argumenty, abych reprezentoval ten rektangl, tak už nás může napadnout třeba vytvořit si i strukturu. Jo, tak já si vytvořím strukturu, pojmenuji třeba rect. Budu ten rektangl reprezentovat pomocí té struktury. Ho budu do té funkce předávat taktéž pomocí té struktury. Jo, ať pak ten rektangl může být klidně i konstantní. Jo, za prvé, ať tady nemám strašně hodně argumentů, za druhé, ať se mi v té funkci nevytvoří hromada lokálních proměnných právě skrze ty argumenty a tak, jo. Tak pročitelnost reprezentují ten rektangl strukturou. Pak budu chtít nějak reprezentovat barvu pro ten obraz. No, já bych tam mohl vytvořit novou strukturu pro reprezentaci té barvy, nebo já znovu použiju ten RGB pixel, jo, tu strukturu RGB pixel color. Samozřejmě budeme potřebovat upravit volání té funkce drawRect, takže já si potřebuji inicializovat ten rectangle a potřebuji si inicializovat tu barvu. Takže ten rectangle, nezapomínejme, že máme obrazek 512 na 512, takže to hodíme, takže potřebujeme ten rectangle vykreslit někam, kde se nám vleze. Takže třeba na souřadnice x50, y se rovná 50. A šířka toho rektanglu potom může být třeba 100 a výška může být, dejme tomu, 75. Jo. A barva, tak červená 255, green bude 0 a modrá bude 0.
jenom ať to nějak bije do očí, jo. Tam máme jakýsi viditelný rectangle. A teďkom volání do React máme vyřešené. A tak si potřebujeme ten rectangle nějak vykreslit. Máme xový, y počátek toho rektanglu a máme šířku a výšku. Takže teďkom nejspíše budeme chtít jakýsi for ve foru, jo, pro procházení po sloupcích a pořádcích. Takže si vytvoříme proměnou y se rovná 0. Y je menší než rect.y plus rect.výška. Ať si projdeme po těch souřadnicích specifikovaných tím rektanglem. A plus y. A teďkom to samé pro xovou souřadnici, akorát tady pracujeme s šířkou a ne s výškou. Takto? Tím jsme si prošli po všech souřadnicích, na které chceme vykreslit ten náš rectangle. Jo? Teď potřebujeme přistoupit do toho obrázku na správný pixel. Jo? A samozřejmě ten obrázek, i když si obrázek můžete představit jako matici, jo? Šířka krát výška, tak my máme tu paměť alokovanou sekvenčně jako jedno dlouhé pole. Jo? A jak tedy přistoupit k jednotlivým pixelům pomocí xové, y souřadnice? Ale ten výpočet jsme si ukazovali už dříve. Jo? Xová, y souřadnice se dá převést, jo? 2D souřadnice se dají převést do 1D souřadnic jednoduchým výpočtem. A právě tady toto je taky, jo, tání těch souborů a práce se soubory je jeden z důvodů, proč jsme dříve preferovali právě tuto 1D reprezentaci dvoudimenzionálních polí, jeho matic a tak dále. Protože nejenom, že to je cache-friendly a jednodušší na alokování a tak dále, ale také se nám to líp načítá, jo? Protože my místo toho, abychom při načítání obrázku alokovali tisíc polí a pak načítali do každého pole zvlášť, tak prostě načteme celý ten obrázek naraz jednoduše, pak ho jednoduše celý zapíšeme naraz. Jo? O dost rychlejší pro provedení pro počítač. Jo, je to jednodušší na naprogramování. A víceméně jediná nevýhoda je, že musíme převádět 2D souřadnice do 1D souřadnic, což je ale velmi jednoduchý výpočet. Jo. A jak ten převod probíhal, tak my si potřebujeme spočítat index. Ten index můžeme mít klidně jako 64-bitový integer, jo, to je jedno. Index. Každopádně my máme v tom obrázku uložený takto řádek pořádku. Takže potřebujeme přeskočit správný počet řádků. To bylo takto y krát image header šířka. Tímto jsme přeskočili správný počet řádků. Už k tomu jenom přičteme x a toto tuším by mělo stačit. A tím dopočítáme index toho aktuálního pixelu, který zpracováváme. A teď už jenom image data RGB se rovná color. A překopírujeme rovnou celou tu strukturu. Tak. Projekt hotovo, zavoláno. Dobré? A teď si to zkusíme kompilovat a spustit. A když se podíváme do toho obrázku,
A Rectangle se nám sice vykreslil, ale je vykreslený na špatné pozici. A samozřejmě tady nemělo být 0, tady mělo být rect.y, tady mělo být rect.x. Ať začínáme na těch souřadnicích specifikovaných datelem. To prostě muscle memory, tak jsem automaticky inicializoval 0. A zkusíme to znovu. Jo, a teď vidíte, že ten rectangle je jaksi posunutý. Ale to vypadá, že tady toto je čtverec, takže to vypadá, že to bude nejspíš posunuté o 50 na 50. Jo. Takže tím máme hotové vykreslování toho rektanglu. Jo. A velmi podobné jako v domácím úkolu, akorát tuším, že v domácím úkolu nebudete zapisovat rectangle, ale budete kopírovat jiný obraz. Jo. A samozřejmě velmi podobná aplikace. Jo. Velmi podobná operace, takže můžete víc z toho, co jsme si tady naprogramovali teďkom. Jo? Takže tím máme načítaní, zápis obrázků i jednoduché operace s těmi obrazy hotové. Ale takže to je za mě všecko, co jsem dneska chtěl ukázat. A teďkom otázka je, jestli vy, co tu jste, máte nějaké dotazy? Nikdo se na nic neptal, tak kdyby náhodou byly nějaké dotazy, tak klidně pište, až budete potřebovat něco nebo tak. Za mě to je všecko, takže já děkuji za pozornost, děkuji těm, co to nahrávali. A budu teda končit a uvidíme se nejspíš tedy příští sobotu zase v 6, jestli mi to vyjde, jo? Tak díky a čau.